Tak babi, jsem tady. Mám pro tebe ty žonglerský pomůcky, jak jsi chtěla. Babi? Asi já znám raději. Babi? Haló? Hele, nějaká telka. Za 7 sekund zemřeš! Cože? Haló? Ty vole, kámo, díky, fakt, jako. To není záč. A kde je to tornádo? Lářeš, zajdem na zmysku? Tak jo. Do you believe in magic? In a young girl's heart? How the music can free her whenever it starts and it's magic.